Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Na dnešní video jsem si pro vás připravila pletení z papíru, protože už tu nějakou dobu nebylo. Tak jsem si připravila návod na takovouhle cepánkovou uzavírku. Musela jsem tedy uplést dva košíky, abych se to naučila a ukázala vám to. A můžeme jít rovnou na to. Doufám, že to podle mého videa pochopíte, pokud ne, tak se pokusím časem vytvořit fotopostup, abyste si to mohli vyzkoušet i podle fotek a třeba se vám to podaří lépe. Takže máme tady připravený košík. Pokud nevíte návod na košík, tak se podívejte na některé z mých videí. Dávám tady nějaké odkazy, které najdete tady po straně přes to íčko. Stejně tak tam budete mít odkaz na vyplétané dno. Košík jsem tedy sundala z formy a dvě oplétací ruličky, kterými jsem celou dobu oplétala, přehnu dovnitř a přilepím si je tam herkulesem. Počkám, než lepidlo zaschne a pak budu pracovat dál. Přečnívající část ruliček teď můžeme odstřihnout, protože už je nebudeme potřebovat. A teď už jdeme konečně na tu copánkovou uzavírku. Budeme potřebovat jednu ruličku navíc, kterou přiložíme k jedné z osnovních ruliček. A tu osnovní přehneme přes tu přiloženou ruličku dolů. Vezmeme si další roličku a přiložíme ji rovnoběžně k ohnuté osnovní roličce. Novou ruličku, kterou jsme přiložili úplně jako první, přehneme směrem nahoru. Jak můžete vidět, trošku jsem zkrátila její část, která vyčuhuje, aby mi dál nepřekážela při pletení. A opět pokračujeme dál. Vezmeme si další roličku, kterou přiložíme rovnoběžně s další osnovní roličkou, kterou jsme přehnuli dolů. První pomocný kolíček si můžu odstranit a dvě spodní roličky, které směřují dolů, přehnu směrem nahoru a můžu rovnou odstranit i druhý pomocný kolíček. Osnovní roličku, která trčela nahoru, musíme opět přehnout dolů a k ní přiložit znovu rovnoběžně další pomocnou roličku. Na pomoc si opět beru kolíček a celé to zakolíčkuju. Dvě ruličky, které trčí vlevo do spodu, přehnu směrem nahoru a udělám takový oblouček, jako bych dělala prostě ten copánek. Teď tu mám čtyři roličky, které trčí směrem doprava, jsou vlastně jakoby po dvojicích. Teď vezmu osnovní ruličku, která trčí nahoru a přehnu ji mezi těmi čtyřmi ruličkami, tak aby na každé straně byly dvě a dvě. Horní dvě ruličky vezmu a přehnu je směrem dolů podél té osnovní ruličky, kterou jsem ohnula právě před chvilkou. A tady už mi začíná vznikat ten copánek. Dvě ruličky, které mi teď trčí nahoru, opět přehnu směrem dolů, tak jako to bylo předtím. Postup už se pořád a pořád opakuje. Dvě ruličky, které byly vlevo, přehneme směrem nahoru, opět přehýbáme osnovní ruličku směrem dolů mezi těmi dvěmi ruličkami, tak jako předtím. Ty dvě horní ruličky přehneme podél osnovní roličky a vezmeme další dvě ruličky, které jsou vlevo. Máme tam teď tři, ale vezmeme pouze dvě a přehneme je směrem nahoru. Takhle nám vždycky jedna zbyde. Opět bereme osnovní roličku, přehýbáme dolů. Dvě vrchní roličky přehýbáme podél osnovní, kterou jsme přehnuli dolů a vezmeme znovu dvě ruličky, přehneme směrem nahoru. Samozřejmě, když máme pletací ruličky krátké, tak si je nezapomeneme pořádně prodloužit. A pořádně znamená to, že je zalepíme herkulesem, když je do sebe budeme strkat. Jak vidíte, tady už jsem opět přehnula osnovní roličku směrem dolů a jdu prodlužovat ty ruličky. A tady už rovnou přehýbám dvě horní ruličky podél osnovní dolů, jak jsme ji přehnuli, a vezmu dvě, které jsou vlevo a přehnu je opět směrem nahoru. Nebo ne tak nahoru, ale směrem doprava. Znovu ruličky prodlužuju tam, kde je potřeba. A rovnou ohýbám osnovní roličku směrem dolů, horní dvě přehýbám dolů k ní a dolní dvě, které jsou vlevo, přehýbám směrem doprava. A pomalu se blížíme ke konci, mám tu poslední osnovní roličku.
Tuto poslední rolečku zapletu úplně stejně jako všechny ostatní a pak se budeme věnovat dalším. Samozřejmě je potřeba si prodloužit pletací ruličky, takže na to jdeme. Poslední dvě spodní ruličky přehnu směrem nahoru, tak jako bych tady pletla od začátku. Teď mám opět dvě a dvě ruličky. Teď potřebujeme najít tu ruličku, kterou jsme si tam první vložili jako pomocnou. Bude to ta volná, která je prostě dlouhá, když za ní zataháte, tak to uvidíte. Tady vám to hodím trošku do detailu a ukážeme si tu pomocnou ruličku a ze začátku ji vytáhneme. Zatím vytáhněte pouze první část, kterou vidíte úplně na kraji. Přesně takto. Teď si vezmete dvě spodní ruličky a vložte je na místo tam, kde byla právě ta pomocná rulička. Teď se podívejte, kde je zbylá pomocná rulička, vytáhněte ji a vrchní dvě ruličky vložte na její místo. Je to trošku složitější se v tom vyznat, ale chce to jenom cvik a pak už na to určitě přijdete. Já jsem musela uplést dva košíky, abych přišla na to, jak se to vůbec dělá. A tady už prostrkuji dvě ruličky místo té pomocné, která byla jako první. Ještě mi tady zbyly úplně dvě ruličky, které byly vlevo, takže si je vezmu a prostrčím je tam jednoduše někudy. A zastrčím je prostě do toho copánku, nikde tam potom vidět nebudou, protože vršek odstřihneme. Stejně tak vezmu dvě ruličky z vrchu, přehnu je směrem dolů a opět někam ruličky zastrčím. Já je tady momentálně ustřihnu a přilepím je lepidlem. Nahoře mi zbývají poslední dvě roličky, tyhle, které mi tady přečnívají, jednoduše odstřihnu, ty už k ničemu potřebovat nebudeme. A ty dvě, které mi tam zbyly, tak jednoduše taky odstřihnu a přilepím někam do copánku. A tím je copánková uzavírka hotová. Roličky, které trčí dolů, odstřihnu, ty už k ničemu nepotřebuju. Pro jistotu jsem všechny konce, které jsem teď odstřihla, radši zalepila lepidlem, abych měla jistotu, že se uzavírka jednoduše nerozmotá. Tak já doufám, že se vám návod líbil, pokud ano, určitě mi to dejte vidět dole v komentářích nebo tam dejte palec nahoru. Já se s vámi loučím, uvidíme se zase u dalšího videa a mějte se krásně, ahoj!